Dobrý večer, já vás dneska vítám. Jako náhradu dnešního programu jsme si připravili rozhovor s Láďou Vlnou přímo v jeho ateliéru. Láďa Vlna je dlouholetý rezident Pragovky. Dlouho tady seš? Dlouho, někdy, myslím, že od té doby, co tady přestali vyrábět ty nákladní auta. No počkat, tak to by bylo z roku 98 asi. Nebo já mám ten pocit. 93, tak tak dlouho to tam nebude. Tam jde o pocit, já mám pocit, že to je hodně dlouho. Ale díval jsem se na nějaké starší fotky a zjistil jsem, že před 5 lety jsem byl ještě v ateliéru a v Zengrově Trafačce a na Klárově. A takže to asi nemůže být víc než tak 5-6 let. 5-6 let. Takže dejme tomu od roku 2015. Může být. Takže vlastně jsi jeden z té střední vlny, která dorazila semka na Pragovku, protože ta úplně první vlna dorazila někdy kolem roku 2010. Mm-hmm. Pak byla druhá vlna někdy mezi 2013 a řekněme 15. A pak vlastně byla taková jakoby obměna částečná těch ateliérů v loňském roce, takže to jsou vlastně takový tři kolbenácký vlny, takže jsi z té druhý, stejně jako já a mnoho dalších. Řekněme, že jsem kolbenácká vlna. Kolbenácká vlna. A ty jsi malíř, sochař, autor technologie metalurgické malby, kterou vlastně vidíme tady všude za sebou. A máš ještě nějaký další speciální technologie? Ano, spoustu. Dělám teda nejenom se železem, ale i se dřevem. Dělám sochy, teďka dělám takové vlastně prostorové kresby. Ty jsou taky z ocele. A ty jsou vlastně dole v galerii na té výstavě, která právě probíhá. Pragovka na výstavě Love or Fight, která právě probíhá a která je k vidění a 24 hodin denně jsem slyšel. To je virtuální prostředí. A ve virtuálním prostředí to taky je, a já jsem to zrovna chtěla říct. 24 hodin denně. Ve virtuálním prostředí 24 hodin denně a ten link vlastně najdete pod vysíláním, kde vlastně na stránkách Pragovky je přímo část toho webu vyhrazená právě online výstavách. A kromě výstavy Ládi Vlny tam uvidíte taky výstavu Krištofa Kaplana a výstavu Lucie Talové a taky už proběhlou výstavu Everlasting, takže to je vlastně místo, kde můžete ty online výstavy navštívit, kdy se vám zachce. Nicméně, já bych se chtěla zeptat na jednu věc. Ty, když jsi vlastně začal tu metalurgickou malbu, tak pokud si správně pamatuju, tak ta první výstava byla výstava portrétů lodníků a kapitánů. Je to tak? Nebo to byla až druhá? Tak to byla druhá výstava. První výstava byla v roce 2010. Jsem si udělal takových jako 23 hlav strašně zajímavých českých osobností, které já jsem považoval za zajímavý, takže tam byli jako mořeplavci a herci někteří, a architekti a tak dále. A ty polští mořeplavci, to jsem vystavoval potom v Polsku na plachetních lodích na moři, a to bylo v roce 2013. To byly takový jako hyperrealistický portréty, který měli jednu zásadní nevýhodu, že nikdo nebyl moc jako schopen akceptovat, že je to vyrobený ručně. Či byli tak vlastně dokonalí, že... Abych neřekl dokonalí, ale jako nevybízelo to k tomu a uvěřit tomu, že to je ruční práce. No. Jako všichni neustále jako pátrali po stroji, který to vyrobil. Jako to. A stroj byl vlastně Láďa Vlna a bylo těžké uvěřit, že vlastně ten stroj Láďa Vlna to vyrobil, přestože není mechanický. Trochu. A tam já musím říct, že mě se tam strašně líbilo, že vlastně ty portréty jak těch slavných českých osobností, tak těch mořeplavců, že to mělo takovou jako krásnou konceptuální jednotu, mělo to nějaký jako vlastně dokumentační přesah, kdy vlastně i ty osobnosti, i ty mořeplavci byly vlastně vizuálně strašně jako zajímavý typy lidí. Mm-hmm. Jo, že vlastně jako fyziognomicky byly vlastně velmi jako přitažlivý, byly na tom znát, že jsou to jako opravdoví jako lidi. A vlastně tou jednotou toho
a toho vystavení to fakt jako získalo nějaký přesah, který mě osobně velmi oslovil a byla jsem vlastně celou dobu jsem jako čekala, že trošku jako vymyslíš jako nějakou další takovou sérii. Nicméně se stalo to, že ty vlastně, když jsi vystavoval třeba na tom našem Flying Inu, takže jsi to posunul od těch realistických věcí do velmi expresivních tváří, které vlastně byly vystaveny nahoře v jídelně. Takový malinkatý, možná je tady někde máme, tak se možná můžeme na ně podívat. Vlastně byly vystaveny na tom Flying Inu, který vlastně to bylo určitý posunutí od těch realistických věcí, které byly vystaveny právě třeba v tom Gdaňsku. A teď si nespomenu, kde byla vystavená ta série těch slavných českých osobností. To bylo v Nový Síni. Nový Síni. Takže vlastně jako, nějak jako částečně potom, a mezi tím samozřejmě byly jako nějaké další výstavy, tak vlastně takový jako další přelom a další posun vlastně byly právě tyhle ty věci, co byly vystaveny i tady na Pragovce. Tak ono je to hlavně hrozně lákavý se zbavit té fyzické podoby toho člověka a jít jako expresivně do toho, do těch jakoby psychických stavů nebo těch zkoumání spíš těch jakoby vnitřních záležitostí, než toho fyzického. Takže tím se člověk jako docela jako užije vlastně. A o to jde, že jo, v tom umění jako vlastně, aby se člověk hodně jako užil. Takže to bylo vlastně jako takový přirozený vývoj, který vlastně jako od toho povrchu to šlo vlastně jakoby dovnitř. A pak vlastně další z těch výstav už byly vlastně figury právě tou stejnou jakoby technikou, které byly vystaveny, mám pocit, na mnoha jakoby místech. A zase další přelom o nějaký další dva roky byl posun vlastně k těm strojovým vlastně figurám, které jsou vlastně vidět tamhle třeba na té stěně. Ty, taky nebyly vystaveny jenom u nás, byly vystaveny ještě, určitě byly na Art Prague a teď ještě nespomenu, kde všude jinde byly vystaveny. Jo, byly v Gambitu a tak někde v dalších výstavách. No a jak se stal tenhle posun, že to byl jako vlastně zase návrat k těm portrétům těch strojů, nebo to bylo podmíněné právě tím, že máš ateliér tady v té industriální budově? No tak ona... Ta figura, ať už je jako lidská nebo figura strojová, ta figurace je vlastně dost podobná a ta technická, ty technické konstrukce jako pro mě začaly být v jistý moment velmi lákavý vzhledem jakoby k té technice, protože jako znázorňovat ocelové věci na oceli těžkýma strojema a vlastně těmahle věcma je jako taková poutavá věc a hrát si s tou figurací i v tom technickém světě je vlastně zábava. Takže je to vlastně pořád jako jedno a ta též smaragdová deska, co je dole, tak je i nahoře. Vlastně a všechno je pořád ta též. Ten byl na sexy a tohle je vlastně nějaký následný po něm, že jo? Jako po té sérii, že vlastně tam se to jako potom posunulo k těm expresivním výrazům i v rámci té figury, nejenom v rámci té tváře. A tady tohle stalo, to bych se ráda na to zeptala, protože to je jako úžasná vlastně zase malířská série, která zase osciluje mezi tou malbou, kresbou, že vlastně je to spíš jako malovaná kresba. A co to je za lidi na těch obrázcích? Tak to jsou takové tváře lidí, které mě jako v nějaký moment připadaly jako fantastický. Jo. Tak já si je tak jako kradu z toho reálního světa do toho svého a tady si z nich tvořím takový nějaký jakoby pozemní. Ale jako spíš šlo o to v těch jednotlivých malbách se nějak naladit na nějakou, do nějaký jakoby tvůrčí atmosféry, to znamená, že když jsem třeba byl v prostředí, které bylo hodně netvůrčí a třeba v atmosféře, která byla jako netvůrčí, tak jsem si vzal malý kus dřeva a rychle si jakoby namaloval portrét a během ty práce člověk jako přepne v tom mozku ty věci správným způsobem a začne mu to myslet. Čili takový vlastně, taková malířská lestvička. Přesně.
A tohle je vlastně jedna z těch sérií, ty jsi mluvil o tom, že máš jako část, že děláš do dřeva, to jsou vlastně takovýhle obří, některý jsou figurální, některý jsou strojový, vypalovaný vlastně do těch už použitých MDF efekt, což je vlastně trošičku zase rozdíl proti těm plátům kovovým, který používáš, ty se používají nový a musí být vlastně asi docela čistý, jsem pochopila na to, aby se to dalo udělat. A tady vlastně zase pracuješ s tím pozadím, který už nějakým způsobem je pojednaný a ty do toho vlastně vstupuješ tou jakoby svojí figurou. A zase, kde se vzalo to, že jako tak a teď to udělám na dřevo místo kovu? Tak ono v zásadě nejde až tak úplně o to, s jakým materiálem člověk pracuje. Jo. Je celkem jedno, jestli používá jako olejomalbu, nebo kov, nebo dřevo, nebo to médium není až tak důležitý. Důležitý je to vlastně, jak člověk s tím pracuje, a jaký z toho má zážitek a co do toho jakoby nějakým způsobem vloží. A když se mu dostane do ruky dřevo, že, který třeba přijede jako bedna nějaká, tak by bylo divný ho nějakým způsobem nespracovat. Jo. A když teda člověk pracuje s ohněm, že jo, a má tu dřevěnou desku, tak i logicky, že ho nějakým způsobem opálí a prostě to zkusím. A začne na tom vytvářet nějakou figurece. Že jo. Takže tak to vzniká vlastně přirozeně všechny ty věci jako normálně, jako život. Když roste strom. Škoda, že tady žádný strom nemáš, když jsme se mohli ukázat. Jako když vlny omývají břeh. To je hezký. Tohle je oheň. Samozřejmě nejzábavnější jsou velké štětce.